Všude dobře, tak co doma? Pojďte s námi do pohádky začarovaným lesem a pak zase zpátky. To tak jednou šel kominík Dominik lesem mezi Dolní a Horní Lhotou, kde teče potok Čirůvka a vlévá se do rybníčku Rybí oko. A celkem je tu moc krásně. A už si vykračuje a vidím ho, je nějaký unavený. A to nám vlastně začíná náš příběh. To je krásný palouček, tady si chvíli odpočinu, mám za sebou velkou dřinu. Komíny se čistit musí, ať se oheň nezadusí, aby milé dětičky nezhořel dům celičký. Jo, dneska jsem si tedy dal, pár dolárků vydělal, moje Dorotka zlatá, jistě čeká, co přinese táta. Chvilku si tu spočinu, dojím si svou svačinu. Ale on je tak unavený a ptáčci zpívají, stromy šumí, všechno voní, je mu nádherně a tak usnul. A vidíte, už je tma a Dominik pořád spí. Kominíku, Dominiku, prosím, probuď se a poslouchej, jsi naše poslední naděje, slyšíš? Hej, jinak se nikdy neuvidím se svým princem Blažejem. Co mi to se jenom zdá? Princezno, jsi tak líbezná, spím? A kdo vlastně jsi? Proč se touláš v noci sama? Nejsi na svém hradě? V křoví zatoulaní psi sežerou tě hravě. Hrad můj zmizel, i s mým princem. Je z něj čirá pustina. Z mého panství začíná být strašidelná planina. Nedaleko chýši má Háta, Ježibaba zlá. Mám už jenom málo času, neuvidím světa krásu, když se Hátě podaří zítra při úplňku s mým prstenem ponořit se v kapraďovou tůňku. Prsten je to kouzelný od kmotřičky víly. U dobrého člověka dobro jenom sílí. Přijde-li však do rukou zlému člověku, zničí všechno, co se dá od věku do věku, zlo dostane velkou moc. Tak tě tedy prosím, pospěš nám teď na pomoc. Zachránit svět musím? Seber prsten kouzelný, Ježibabě zlé, jinak se zlo rozkvine, zmizí i to, co je tvé. A jak to mám udělat? Jak zachránit svět? Já jsem jenom kominík. Dík chatrčí, hned. Musíš něco vymyslet, jinak bude zle. Nevydrží nikdo z nás do příštího dne. To je ale těžká věc, zachraňovat svět. Nebudu již otáleti, raději půjdu, milé děti. A to hned. Pozdrav pánbu, člobrdíčku, kde se tady bere? Utíkám pryč z toho lesa, něco se tu děje, ztrácí se vše, prázdnota tu zeje. Já mám tomu zabránit,
Nechceš se mnou, brachu, jít? Já jsem Franta Dřevorubec. Nevím, co se děje vůbec. Moje žena Anička a rodina celičká, všechno je pryč, kominíku. Tak mám možná trochu kliku, že jsme se tu potkali. Sebrat prsten hátě zlé, společně teď půjdeme. Já jsem baba Ježi, baba toho času v důchodu, myši, žáby, hadičelci chodí za mnou v průvodu, nekalost mi kouká z očí, chotrč, já tu krásnou mám. Tento prsten, ať se točí, všechno zlé já ovládám. Dobře, že jdeš, puškvorče, připravíš mi lázeň z kapraďové tůňky, vyžeň všechnu žoužel, ať ví, co je kázeň. Potom se mi vrátí mládí, ale hlavně síla. Budu hrozná, zlá a strašná, více než jsem byla. Pak tu přijdou všichni čerti, také hrozný hadiněv, kouzelník ten nejmocnější zničí všechno, celý svět. Nepřeháníš, milá háto, co tu potom zbude? Komu pak tu chceš poroučeti, když tu nic nebude? Budeš tu mít, puškvorečku, můj příteli nadutý, rybník jako ze syrečku a nádherně smrdutý. A jak pak to provedeš, drahá přítelkyně? Podívej se na ten prsten od princezny Běly. Kouzelný je. A co teď, můj milý? Máme jenom chvíli. Prstenu se zmocníme? Ještě něco vymyslím. Jdi zezadu do chaloupky, s Hastrmanem promluvím. A až vyjde bába ven, tak buď zkrátka připraven. Co pak tu chceš, lidský žbluňku? Pomůžeš mi pro bábu vyčistiti tůňku. I ty, bláho, viděl jsi někdy, aby někdo z kominického rodu někdy čistil a vyčistil vodu? Ježibaba se chce koupat, tak ať ona pomůže. Třeba až se omladí, bude tě chtít za muže. Vidíš, to mě nenapadlo. Mohl bych tu vládnout já. Proč bych já měl tahat bahno, já na stará kolena? Co se stalo, Hastrmane? Máš připravit lázeň, ať mám všechno připraveno, tady bude kázeň. Jsem už v letech, hátuško, tak mi prosím pomož. Všechno bláto harampádí a z puškvorce odnož, ty máš to své čarování, půjde nám to spolu líp. Já už nejsem na dělání a ty budeš lázeň mít. Není mnoho času, musíme užít. Při měsíci a pak v jeho jasu v tůň se ponořit. Je tam plno bahna. Ať nestratíš prsten a bahno mu nesvědčí. Nechám si jej tady, zde je v bezpečí. Přece se to podařilo, pomstíme se hátě, prsten vrátím zase Běle, háta ať se hrabe v blátě.
Zde je prsten, zde je prsten! Děkuji vám, hrdinové, zachránili jste náš svět. Zlo se stalo minulostí, jen vše dobré bude teď. Ty se, Franto, vrátíš domů, čeká tam tvá Anička. Budete vždycky svorně spolu obdělávat políčka. A ty, milý Dominiku, budeš mít svou Dorotku, kupu dětí, velkou radost a nádhernou chaloupku. Tak jste, děti, viděli? Bude zas ráj na zemi. Učte se a poslouchejte, přejte druhým, radost mějte. S úsměvem jde všechno líp, můžete se přesvědčit. Každý se dnes raduje, na zámku se tancuje, já tam taky musím být. Co se stalo s Ježibabou a vodníkem Puškvorcem? Ani křiky, ani hádky, přijdou do další pohádky.